Všichni, já vás dám do dnešního videa a dnešní video je další tak trošku video ze série testování hraček. Jako v každém videu říkám, blíží se Vánoce, tím pádem můj kanál je teď plný jenom hraček a tím, co byste si mohli přát na Vánoce. Dnešní video je pro všechny holky, které milují všechny holčičí věci, oblíkat, stylovat, make-upovat, dělat věci s vlasama, takže dnešní video je celý o fashion. Každopádně není to o mně, ale dnešní video je o panenkách Snapstar, což jsou vlastně panenky, které jsou jedinečný a milují svůj styl. Já jsem teda dostala takovéhle nádherné Snapstar dárkové balení a jdeme se společně ukázat, co v tom je, protože já jsem strašně nadšená. Takže když to takhle vyndám z této tašky, tak tady mám takovouhle krabici, která je zadělaná stužkou. Já tu stužku takhle oddělám. A první, co tady máme, tak je nějaká pohlednice. Ahoj holky, vítejte ve Snapstar světě. Pojďte a poznejte náš tým. OK, takže když se to takhle oddělá od stužky, tak ta pohlednice vypadá takhle. A je to takováhle krabice, která se jednoduše oddělá. Snapstar Squad. Takže Snapstar Squad, budeme jim říkat teda Snapstar Team, protože je to tým 6 holek. A každá z těch panenek má svůj styl. Tady je teda můžete vidět, můžete se zároveň i podívat, která se vám líbí nejvíc. A my zkusíme společně si říct, kterou bychom chtěli v dnešním videu. Tak já nevím. V dnešním videu by se mi líbila... Mně se líbí všechny, protože každá je úplně, ale úplně jiná. Ale tak já mám ráda crazy věci a barevné věci. Tak řekněme, že to bude jedna panenka s barevnýma vlasama. Bude to buď to Echo, anebo Lola. Jedna z těch holek, můžete se na ně podívat znovu. Ok, takže to by byla první strana. Na druhé straně máme... Neboj se a snapuj, styluj a sdílej. Nezapomeň použít hashtag Snapstar, nemůžeme se dočkat, až uvidíme vaše kreace. Takže můžete sdílet na Facebooku, Instagramu, YouTube, Snapchatu, Twitteru a TikToku. Na další kartě máme to stejné a tady zepředu máme hashtag Snapstar Studio. Oh my... A tak já už teď asi začínám chápat, co se s těmi panenkama dělá a nemůžu se dočkat, takže jdeme rovnou na to. Takže máme tady tuhletu krabici a jsou tady dvě panenky, ok. Takže první panenka, druhá panenka, vidím barevný vlasy. Takže ještě jsou takhle zavřený, takže nemůžete vidět, která tam je. Protože jdeme otevírat postupně a když už jsem to teda prozradila, tak vám prvně ukážu to s těma barevnýma vlasama. A přesně takhle, jak ji vidíte teď, tak takhle ji můžete koupit v obchodě. Já jsem měla teda dárkové balení, kde jsem měla dvě spolu, ale takhle se teda koupit nedají. Každopádně, tada, tohle je naše první panenka, jako kdybychom si ji přinesli z obchodu. Ukažte, koho máme. Já jsem se strašně přála Lolu, teda nechtěla jsem to jako tady nějak říkat, ale miluju jednorožce, všichni to určitě víte, miluju prostě tyhle ty věci a jednorožec je součástí Loly. Oh my. Oh, já jsem se tak strašně moc těšila. Takže to by byla panenka číslo 1 a jdeme na panenku číslo 2. A já už tady můžu vidět, která to je, jenom se tady takhle podívám. Oh my, oh my. Schválně, kdo si tipnul, že to bude Aspen, napište dolů do komentářů hashtag Aspen. Mně se strašně líbí její outfit. Tenhle ten outfit bych nosila já.
Takže ještě než se vrhnu do rozbalování, vím, že mi někteří diváci určitě utečete, tak vám to řeknu teď, abyste když tak se mohli zapojit taky. Na Instagramovém profilu @tmtoys.cz.sk máte ho tady napsaný. Právě probíhá soutěž o 3 tyto Snapstar panenky, takže pokud byste chtěli některou vyhrát, tak se tam zapojte. No a soutěž končí 28.11., tak se tam běžte rychle podívat, ať o tu soutěž nepřijdete, protože panenky jsou prostě skvělý. Kdo sleduje to můj kanál už díl, víte, že já jsem posedlá panenkama, ať je to kterákoliv. Já prostě miluju panenky, barvinky a všechno, co se toho týče, takže ty panenky budou do sbírky úplně perfektní a nemůžu se na ně dočkat, tím pádem přestanu mluvit a jdeme na ně. Takže je mi jedno, kterou otevřu jako první, líbí se mi obě dvě, ale jdeme teda na tu unicorn, protože přece jenom je to unicorn. Takže máme tady panenku Lolu, kterou když takhle otevřu, tak vypadá takhle. Máme teda takhle přes ní plastový ochranný obal. Ona chtěla ven. A absolutně jsem tohleto nečekala. Dobře. Takže já jdu nejdřív vyndat všechno, co tady k ní je. Taky, strašně se těším, až vám tohleto ukážu. V balení nám teda přišla takhle panenka. Je to tahleta krásná Lola s barevnýma vlasama. Já strašně moc miluji, když mají panenky barevný vlasy. Přijde mi to originální. Máme tady teda takhle krásný outfit a co mě překvapilo hrozně moc, jsou tohle ty ohebný kolena, má i takhle ohebný trup, ruce, úplně neskutečný, strašně moc se mi tohleto líbí, má na sobě nádherný boty, když se na ně podíváte. No a co mě hodně překvapilo, je, že vlastně ta panenka může být jak takhle, tak ji tam můžete zpátky vrátit ty vlasy a vlastně může být bez vlasů i s vlasama. Což znamená, že vy si je můžete vystylovat podle sebe, že můžete klidně i ty vlasy vyměňovat. Jednu věc, kterou se vám ještě zatajila, je, že tahle panenka je zaprvé výjimečně udělaná s tím, že když se podíváte například na její oči, můžete vidět, že to není namalované, ale že má opravdové oči, teda samozřejmě ne opravdové jako opravdové, ale rozumíte, co tím myslím. No a že to jde propojit se Snapstar Studiem. No a my si společně jdeme teďka tohleto Snapstar Studio udělat. Tada, takže takhle vypadá náš green screen, naše Snapstar Studio. Takže vy si tadyhle takhle ve své aplikaci najdete svoji panenku a tadyhle můžete vidět, že jsou tady všechny panenky a my teda prvně jsme si rozbalili Lolu, takže já jdu kliknu na to, že máme Lolu. Právě se nacházíme v mé aplikaci, kde jsem si vybrala, že mám Lolu a ještě než jsem teda zjistila, že je tam možnost green screen, tak jsem dala normální možnost a vlastně vystylovala jsem si panenku jenom takhle na svém zeleném pozadí, dala jsem jí tam vlasy, pak jsem teda zjistila, že se tam dávají dát různě i nové oční stíny, co se mi hrozně líbilo je, že jí můžete vyměnit i barvu rtu, takže novou rtěnku jí dát. Pak jsem tady našla brýle, ty jsem jí teda nedávala, samolepky, no a nakonec můžete vlastně i na green screenu vyměnit pozadí, ale dát si i fotorámeček. Takže takhle já jsem teda dokončila tuhletu kreaci, ale dala jsem si to znova, tentokrát už opravdu na green screen a změnila jsem jí pozadí. A v tuhle chvíli mě napadlo, že bych ji mohla udělat jako v jejím vlastním pokoji, takže jsem tam dala tenhle ten pokoj s postelí, s duhou a jednorožcema. Vlasy, ty mi trvaly asi hodně dlouho, furt jsem se nemohla rozhodnout, který tam dám, ale nakonec jsem se rozhodla teda zase pro ty dva drdůlky, tentokrát ale v hnědé barvě a oční stíny, rtěnku, samolepky a máte hotovo. Hi, dreamers! I'm Lola. #99%unicorn. I'm always looking for positive vibes. A world with less bullies and more pets. Takže právě jste mohli vidět, jak já jsem udělala fotky s mojí Lolou a teď se teda ještě jdeme vrhnout na Aspen.
Aspen. Mám tady teda ještě tohletu krásnou blondětou panenku a já miluju obě dvě a jsem zvědavá, jaký fotky vytvořím a pak je uvidíte u mě na Instagramu. Takže Aspen teda vypadá takhle, vypadá fakt úplně božsky. Mně se strašně líbí tenhle její outfit. Co jsem zjistila teda o té aplikace, co se mi hrozně moc líbí, je, že vy vlastně takhle můžete sundat ty vlasy a pak ji můžete kdykoliv zase nandat. A v té aplikaci ji můžete dát kterýkoliv jiný vlasy, takže nejenom, že je můžete vyměňovat s druhou panenkou, ale můžete i v té aplikaci dát, tyjo, asi 20 dalších druhů jiných vlasů. Zjistila jsem taky, že oni vlastně nejsou otáčecí jenom, jak jsem říkala, na trupu, ale vy můžete otáčet jejím celým tělem takhle dokola, takže je to v podstatě jak živá panenka, protože můžete otáčet úplně vším, hejbat vším a nevím co všechno. S každou panenkou teda přichází takovej pidi telefon, nějaký doplněk, tady konkrétně máme čelenku a ta bude mega krásná v těch vlasech. A máme tady dokonce i kabelku, oh yeah. Nebudu fotit teďka fotku s tou panenkou, protože na to si budete muset počkat na Instagram, takže koho to zajímá, tak si běžte podívat na můj Instagram, který je dole v popisku videa. Každopádně všechny tyhle ty panenky najdete taky dole v popisku videa, takže se tam běžte podívat. Za mě tyhle ty panenky jsou boží, protože jsou to panenky a víte, že já panenky miluju, takže na panenkách nikdy není špatného, obzvláště když jsou takhle úžasně udělaný a když se s nima dá všelijak různě hrát. Oni mají ohebná i chodidla. Alright. V budoucnu se určitě těšte na další video s těma panenkama, že teď jsem s nima posedla. Každopádně to bylo všechno z dnešního videa. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího a ahoj.